Největším hitem 14. ročníku RetailConu byl především výzkum, který provedl Radek Šmíd, který tu stojí se mnou, na téma spotřebitelské chování vysokoškolských studentů. A letošním hitem, jak to tak vypadá, se naprosto stal výzkum o hráčích. Co jsou hráči zač? Možná je odpověď velmi překvapující, ale hráči jsou lidé. A jací lidé? Úplně normální, stejně jako my všichni ostatní. Člověk má tendenci vnímat hráče jako takovou tu vzdálenou skupinu těch mladých, kteří tráví celý svůj den jenom tím, že sedí u počítače a hrají. To vůbec není pravda. Hry mají spoustu různých verzí, možností. Lepší než přemýšlet nad hrami jako nad nějakým... Nad nějakou uchylkou, kterou provozují mladí lidé, je vnímat to jako novodobou verzi knížky nebo takového filmu. Říkáte normální hráči, nicméně tráví u jedné hry až 200 hodin. No a vy byste se třeba na fotbalistu zlobila, že tráví každý moment svého života hraním té jedné. Dovolil bych si skoro i škodolibě říci hry. Proč jsou vlastně hry považovány za sport? Ne všechny hry jsou považovány za sport, ale existuje určitá kategorie her, která prostě je sport. Speciálně ty severské země, nebo třeba Korea a Čína, už e-sporty, jak se jim říká, jako sport adaptovali. Je to proto, že má jasná pravidla pro všechny a záleží na tom, kdo je lepší. Proč by to nebyl sport? Vy jste v té studii zmínil, že v českých veřejnoprávních prostorách chybí právě nabídka pro hráče. A máte nějakou zkušenost z Dánska? Tak já jsem to uvedl hned v závěru. V českých zemích, i přesto, že jsme hodně orientovaní na IT a obecně IT kulturu, existuje pořád jisté stigma ohledně toho, že hráči, i tedy lidé pracující v IT, jsou takový podivíni. Já si myslím, že ale tohle stigma odroste až mladší generace, která je na hry zvyklá a je to prostě další způsob konzumu pro ně, takže se to adaptuje velmi rychle. Já děkuji mnohokrát jak za analýzu, tak i výstup na RetailConu a budu se těšit na další ročník, jakou analýzu se pro vás připravíme. Já taky děkuji.